protože teď se budem mát. Jo, a já se také musím zasmát, protože 1990 to nebylo 7. května, ale 1998 na Dobříšském zámku se konala vernisáž k obrazům Jiřího Suchého. Ale dnes opět se navrátil do rukou tam, kam patří. A právě agentura Jeronýma Coloreda Mansfelda, Městské kulturní středisko v Dobříši a další sponzoři umožnili tento kulturní zážitek a Příbramská baletní škola zahájilo slovanskými tanci. A slovanský tanec k osobnosti pana Suchého, člověka, který tolik uměl a dává české kultuře a své právě si určitě, a to on ví sám nejlépe, zažil a vytrpěl, tak ten je teď mezi námi. Přenesme se přímo do reálu. Vždycky by to měla být výstava, která nějakým způsobem je buď to spojena s knížkou a s ilustrátory knížky, anebo v případě pana Suchého a později pana Horníčka jsme si říkali, že by to mohly být legendy české kultury. Ale pane Suchý, pojďte a uvidíte, jak vás lidé vezmou, a nejen zde na Dobříši. Dobrý odpoledne. Já sem předstupuju s velikou trémou, poněvadž mám tady obrázky, mám tady výstavu. Já vám musím něco prozradit, já nejsem malíř. Původně já se jako svým povoláním, já dělám divadlo a zpívám a píšu a tak. A do kreslení a malování spíš tak jako ještě tak trochu fušuju. Začínal jsem jako reklamní grafik a tak možná skončím. Poněvadž já, když zahajuju někde výstavu, tak vždycky říkám prosím vás a hlavně ať tam nikdo nic neříká, poněvadž aby, ještě jsem neviděl výstavu, aby třeba přišel odborník, řečník a řekl, je to hrozný, prosím vás, na to se nekoukejte. Vždycky se to musí pochválit. A já jsem si říkal, teď pozvu někomu, řeknu, aby mě zahájil výstavu a on ví, že to bude muset pochválit. A obrázky, já je nikdy nevydával a nebudu vydávat za nějaký umění. Je to spíš doklad, že jsem šikovnej. Jo? Berte to taky tak a víc jak si od toho neslibujte a pak vás možná potěší a pobaví, jako těšili a bavili mě, když jsem je tvořil. No, ale jak jsem říkal, nejsem malíř a jsem spíš všechno možný, takže jsme se domluvili, že bychom možná mohli dát nějakou písničku, my jsme nikdy spolu dohromady nic nespívali, ani neskoušeli, takže to bude premiéra, tak jsem teď zvědav, jestli se shodneme, jestli skončíme stejně, to je důležitý. Tak a přijde jeden z těch velikých hitů. Když měsíc rozvíje světlo své pokraje a hvězdy řeknou, že čas je jít spát, kramínek vlasů jí ustřihnu podají, komu no přece ten, kterou mám rád. A pramínek vlasů jí ustřihnu podají, já blázen pod polštář, chci si ho dát, ačkoliv sny se mi zásadně nezdají. Věřím, že dnes v noci budou se zdát. O sny mě připraví teprve svítání, zpěv ptáků v obrazích a modré nebe. Od vlasů jichž jsem se dotýkal ve spaní, odstřihne tebe a na bílém polštáři do kruhu.
kroužku stočený, zbude tu podobě, kamínek vlasů. Já nebudu vstávat, dál chci ležet za směr, je totiž neděle a mám dost času, je totiž neděle. No prosím, co jsem říkal, a pan Suchý ještě přidá. Ale slyšíte, on vyzval, zpívejte se mnou, a lidé s ním pochopitelně zpívali. Kdož by neznal doopravdy tu fůru písniček, ale naprosto z Čechů a pro nás Čechy udělaný, a no co, jako byla velká dvojice Moskovec Werich, tak Suchý Šlitr nebo Šlitr Suchý určitě, a podívejte se, co v nás zanechal. My je známe, pane Suchý, my to známe. Yes, honem rychle. No, a to už jsem s kamerou na samotné vernisáži nebo v síni galérie Jeronýma Kolore do Mansfelda zde na zámku, a jen tak zběžně, narychlo, bez velkého osvětlování, ale hlavně s lidmi, protože tu byla spousta a spousty listová. Pan Suchý podepisoval a umožňoval nám z toho, co v semaforu bylo slyšet, co se hrálo za tu dlouhou a velikou éru. Tak, pane Suchý, jsme rádi, že jste mezi námi zde na Dobříši. Ale tím to neskončilo, večer teatr divadelních amatérů, teatr Kuklík předvedl naivní a hezké provedení třech mušketýrů, soubor Kit zaspíval zase westernovské melodie písničky, ale mušketýři jsou zde. Ale pánové, proč jste mě provedli v románu výmaz? Tak jako světlo se mu tu šíří, začněte i vy, době, když jste ještě čtyři. No my jsem poslal tyhle dovoly. Začněte od první kapitoly. Také i já jsem si přinesl, jak říkali pamětní, na prvou vernisáž, ale hlavně jsem si přinesl knihu, podepsanou panem Jiřím Suchým. Pan Suchý totiž pro mě, neže byl, ale je pořád takovou přeci jenom jakousi vrbou.
jako toho muzikanta, když šel našeptat o králi Lávrovi, že má ty uši, tak jsem si ho využil. A volal jsem, jestli vůbec je dobré, aby byl volen třeba za prezidenta pan Havel, a jestli by nebylo lepší přeci jen pan Dubček za to všechno, co ve světě znamenal a hlavně pro nás vykonal. Ale nic, volal jsem mu také o těch chvílích toho rozpadu naší republiky, protože já pořád nějak se nesmířím s tím, že na jednu stranu chceme vstupovat do ucelenosti a pak prostě bez vědomí lidí. Ale ne, to jako nechám být. Prostě jsem rád, že jsme se viděli. A jináč pan Suchý byl pro mě idolem. Už jsem dělal dřív tu školu malé formy, tak to víte. Tak jsem si nechal právě podepsat taky tu básničku, tu sbírku. A věřte mi, že jednu z nich, tu mám takovou nejradši. A byť se zpívá, já už jsem si jednou dovolil prostě, ale ne nějak úplně na veřejnosti přednést, ale já ji tak nějak cítím díky tomu zpěvu. Asi takhle. Přišel mi k svátku gratulovat Olda, přinesl mi žlutý tulipán. A pěknou reprodukci od Marolda, je na ní vidět bitvu tulipán. Pověsil jsem si bitvu do pokoje a tulipán jsem pod ní postavil. Jo, umění, to je moje. A pak jsem to s Oldou všechno oslavil. Proč nechal jsem tulipán pod obrazem? No proč? Proč jsem ho radši nepostavil na zem? Proč? Když výstřel padne, voják se kácí a tulipán vadne, barva se ztrácí. I kytka pozná, že bitva hrozná životu nesvědčí. A proto tvrdím, že kvůli pánům se lidi začnou prát. Neprospívá to vůbec. Vůbec kvůli pánům. A já mám, nezlobte se, kytky dám rád. A tak dále. Tak já věřím, že zase ty moje kytičky se rádi na toto podívají. A ty všichni snad známí, kteří tou vůní jsou mně podobný a já jim nesmrdím, nezlobte se za to slovo. Takže tento videozáznam snad má trošičku jsem pro mě obrovskou a pro ty další, kdož budete moci do těchto sfér, kdy ta můza začne políbovat lidi a líbat lidi, věřte, že vám bude také fajn. Já jsem svobodný. No jo, to je povodej na krku. Já vím, no požár... Ano, život, začátek je jinde.